není možné, abych vás všechny obešel, samozřejmě klase každého individuálně. Já bych vás poprosil, abyste dělali jednu věc, to, abyste se všichni postavili. Všichni si stoupněte od těch stolků, od těch židlí, postavte se, nebojte se to na chvilku jenom, postavte se, skvělý. A o co jde? Já vám budu dávat otázky, jednoduché otázky, okamžiku, kdy se ta otázka vás týká, to znamená, vy si na ní odpovíte kladně, ano, to se mě týká, tak si sednete, jo? Teď jedna důležitá věc. Odpovídáte každý sám za sebe, to znamená, nerozlišíte se, jestli taky někdo s váma, a nerozlišíte se ani v těch párech, ale jo, jestli přítel k němu, jestli jo, ne. Jo, prostě zazní otázka, odpovím si ano, sedám si. No, my se budeme dívat. Testovací otázka, když bych se zeptal, sedne si ten, kdo se dneska nemyl. Dobrý. Pochopili jste, aspoň doufám, že jste pochopili? Tak. Sedne si ten, kdo nepoužil deodorant dneska. A takový prase si sedne dopředu, chápeš? A tak dáme ještě, a tamhle stolek si. Dobrý. Musíme něco jiného. Sedne si ten, kdo právě v současné době drží dietu. Sednete si. Tamhle kluci, ne, holka, tamhle byl kluk. Sedne si ten, kdo dietu nedrží, ale myslí si, že by ji měl držet. Takže tlustý a velný. Částečně voňavý, tlustý, líný. Dobrý. Sedne si ten, u koho je velká šance, že má děravou ponožku. Nikdo, jo? Tamhle, dobře, přiznal ses. Dobrý, to je férový. Máme jednoho s děravýma fuseklem. Nemáš nic podělat děravý, to je mi úplně jasný, ale to nevíte. Tak, teď to uděláme trošku jinak. Sedne si ten, kdo nikdy nic v práci neukradl. Nic. Ani toaleťák, ale nic. Paní si sedla, ale děvčata taky nic neukradli. A vy ještě nechodíte do práce, že jo? Takže to se nesedne. Teď si sedne ten, kdo nikdy nezáhal mamince. Ne. Zrovna dneska. Takže pandel hážu a zlodějů tady, dobrý. Sedne si ten, kdo onanoval dneska. Já taky. Sedne si ten, kdo by rád onanoval a nestihl, protože musel do práce rád. Budík skurvený. OK. Teďka si sednete, kdo dneska viděl jeden mužský penis naživo. Tak si sedne. Jeden mužský penis. Všetci frajeři sedí, ne, ty vole? A pokud si teďka nesedli všichni pánové, tak jste prasata, ty vole. Tak jste určitě byli, teda. Takže máme asi pány dole, všechny. Vypadá to, že jo. A máme tady 3, 4, 5, 6, 7, dobrý. Teď, možná jsme podcenili, takže sednou si ty dámy, které viděly 2 a více živých penisů dneska. Nekoukej na přítele, no můžeš se posadit. A teď se posadí všechny dámy, které neviděly žádný penis, ale chtěli by ho vidět. Tak to jste zač, díky.